Zdravím všichni moje příznivce po novém roce. Opět se budu vracet k vaření, respektive k řeznickým výrobkům. Poslední video bylo z toho, jak Eliška spala na sněhu v iglu. Doufám, že se každému bude líbit to video. Je taková inspirace na nějaký nevšední zážitek. Kor v dnešní době, že jo? Každý se snaží mít jazyka do přírody, vymyslet něco nového, aby nemusel mezi lidi. Takže takovýhle návod, co se týká toho sněhu. Já dneska budu vařit játrovou paštiku. Říkám vařit, protože ta se neudí. No, aspoň já ji udít nebudu. A je to vyloženě ducháčkovo-játrová paštika. Recept na tuto paštiku určitě někde nenajdete. Aspoň si teda myslím. Je to moje taková speciální záležitost. A řekl bych i docela hodně nevšední. Základem samozřejmě, když je to játrová paštika, jsou játra. To je bez pochyby, tam je to jasný. Co se týká dalšího materiálu, tak vesměs se používá vepřová hlava, nějaký vepřový vejřez, nějaký kolínko, nebo nožičky, prostě kůže, odpad. Prostě to, co byste někam prostě neupotřebili, když neděláte to na játrnice, tak to se do té paštiky všechno nechá schovat. Já místo tohoto masa mám k dispozici uzený buček. Ten, jak se udí, se vám ukazoval. Mám tady, vyndal jsem si z mrazáku dva kousky. Podívejte, vypadá úplně čerstvě. Jo, i když byl v mrazáku. Jo. Vybral jsem si schválně takovej tlustější. A k tomu tady mám dvě takové menší hlavičky z prasátka uzený. Zabíjel jsem kamarádovi prasátko, chtěl ho vyudit, tak jsem mu to vyudil celý i s těma hlavama. On se nad tím začal ušklíbat, že hlavy uzený nechce, tak jsem si je schoval a dneska je použiju do játrové paštiky. Takže to je můj takovej tajný recept, taková třešnička do rtu, co se týká játrových paštik, protože to má úplně trošičku jinou chuť, i když samozřejmě ty játra převažují. Dopředu vám nebudu říkat, co tam budu toho všechno budu dávat, to uvidíte v průběhu videa. Takže přijdu rovnou k věci a začnu tím, že si dám vařit jednotlivý ty ingredience. To znamená vepřový hlavy, dáme do hrnce. Samozřejmě dělám to uzený, takže už to nechá jíst i takhle, jak to je. Nicméně do té játrové paštiky to ještě trošičku ovařím. I s kůží samozřejmě. A pojďte se podívat. Dávám tam schválně málo vody. Jo. Protože tu vodu ještě budu potom používat. Tak abych ji tam neměl moc, aby ten vývar byl co nejsilnější. Takže dám to do horké vody. Ani nebudu zasolovat, protože to uzený samozřejmě už slaný je. Prostě jenom přiklopím poklicí. A budu vařit, dokud mi nepůjde krásně maso od kosti. Takže až se to stane, tak vám to ukážu. Mezitím si tadyhle semelu vepřová játra. Jo, je to prostě z jednoho čuníka. Váhy vám říkat nebudu, protože je to prostě nahodilý, je to prostě to, co člověk má zrovna k dispozici. Jo. Já nevím, kolik tohle to váží, nevím, kolik váží to uzení. Prostě to je taková, bych řekl, podřadná záležitost, jo? Jestli dám někam 2 kg nebo 2 kg 10 nebo 1 kg 90, myslím si, že v tomto případě je to úplně jedno. Jo? Takže teď si uvařím uzený, myslím si semelu na mašince játra a za chviličku se vozu dál. Tak, maso uzený jsem obral, semlel jsem si ho, mám ho tady. Jak jsem říkal, budu tam dávat i ty játra semletý. Co se týká váhy, nevážil jsem to, ale bude to zhruba tak půl na půl. Jo. Mně samozřejmě játra se trošičku rozjeli, jo. Takže, ale bude to přibližně, co se týká váhy, půl na půl. Takže játra syrová a vařený uzený maso. Znovu opakuju, toto je můj recept, který jsem si nedávno vymyslel. Bude taková premiéra. Jinak samozřejmě se to dělá z těch ingrediencí, co už jsem vám povídal na začátku videa. Tak, teď to budu chtít promíchat. Než to promíchám, dám do toho ještě 5 vajíček, aby nám to líp drželo pohromadě. To všechno se smíchá dohromady.
Solit to nebudu, protože to uzené maslo bylo dost slaný a ještě tam pravděpodobně budu dávat vývar z toho uzeného masa. Takže trošičku majoránky, nebudu tam dávat úplně nějak hrozně moc. Jo, jenom prostě zbyteček, tady co mám pětýku, to bohatě stačí. Naopak nebudu šetřit pepřem, ten mám rád. Tak a teď to promíchám. Šlo by to i rukou, ale ty játra jsou takový hodně jako tu ruku zašpiní, takže to vezmu takhle zatím měchačkou jenom. Jenom tak prostě nahrubo to promíchám. Přidám tam trošku strouhanky. To je proto, aby nám to pěkně drželo pohromadě. Ten buček je přeci jenom hodně tlustý. Zase jenom takhle zhruba. A ještě tam naleju trošku toho vývaru. Jsem si měl říct větší nádobu, ale ono to není tolik, takže ono to půjde rychle. Jo, co se týká koření, tak už tam žádný jiný nedávám, kromě toho pepře a tý majoránky. Žádný česnek, nic. Kdo je česnekový, tak se tam samozřejmě dát může. Na každém. Tak. A jako tradičně to celý rozmixujem. Zase někdo to může mít radši hrubozrný, jo, je to na každém z vás. Já to vezmu takový, aby to bylo takový trošičku na půl. Ani ne moc, nemoc rozšlehaný, ani nemoc hrubý, takový nějaký na půl. No. Takže tímhle způsobem už to znáte, už jste to viděli u mě. Tak já tím způsobem to budu teď chvilinku míchat. Nemá cenu, aby byla zaplá kamera. Až to bude hotový, tak se zase přihlásím. Takové dílo nám z toho vzniklo. Jak jsem říkal, je to takový ani nemoc rozmixovaný, ani moc na hrubo, prostě něco mezi tím. Takže tím to mám hotový. Ani jsem to už nesolil, mezi mícháním jsem to ochutnal, ale sůl jsem tam nedával, protože ten vývar je fakt jako slaný z toho uzeného masa. Takže to nechám tak, jak to je. Ono to se těžko odhaduje, protože samozřejmě játra ty slaný nebyly. Ale vždycky si říkám, když by byl nejhůř, tak se nechá ta paštika na chlebu posolit, jo, když by to bylo málo, lepší než to potom přesolit. Jo. Takže teď mám připravené jídlo, který naplním do střev. U toho samozřejmě budete. Jak jsem říkal, teď přijdeme k narážení. Budeme to dělat podobně jako jaternice. Je to řídký, takže krásně to tam můžeme narazit tím způsobem. Můžeme to plnit, já to budu teda plnit do obalů salámových, ale nechá se to dát do skleniček zavařit,
Jo, to s tím není problém. Nechá se to zrovna tak dávat třeba do forem, které jsou, říká se tomu ten strnčí hřbet, každý asi ví, o co se jedná. Ten strnčí hřbet kolem dokola můžete ještě vyplnit proužkama sádla, proužky sádla, a potom ve vodní lázni tu paštiku uvařit. No, my budeme jít naplnit do těch střev salámových. Zavazovat to budeme tak, jak už jsem vám jednou ukazoval. Takže na ukázku, prostě jenom na zopakování, jeden salám naplním. Je to řídký, on to potom všechno krásně zhousne. Říkám, to už jsem vám všechno ukazoval, takže už a opakování matka moudrosti, co si budeme povídat. Tohle tady by se nám tady nepletlo, by to lepší. Pěkně utáhnout. Tak a hotovo. By to pěkně bylo nacpaný a tímhle způsobem vlastně naplním zbytek. Můžete si udělat ty salámy, jak dlouhý chcete, to je potom na vás. Až to všechno bude naražený, tak protože samozřejmě to nesním všechno naraz, tak ty salámy strčím do mrazáku, nechám si tady jenom jeden, který uvařím, který bude jednak na ochutnávku, jednak samozřejmě na jídlo. Vařit se to bude ve vodě při teplotě kolem těch 80 stupňů a tady při té tloušťce toho salámu bych to tak viděl na půl hodinku. Ale toto ještě vám vlastně ukážu, jo? Takže to jenom předbíhám. Tím způsobem to tady budeme vařit. Nebo ne vařit, ale prostě konzervovat, a aby nebyla játra syrová. Byly mi ještě tady dlenc trošičku, tak se na skleničky. To znamená, že bude krásně jak v obale, tak ve skle. Takže teď už, jak jsem říkal, 80 stupňů přibližně, půl hodinky, mělo by to být hotový. Po vychladnutí, no samozřejmě, když se to vyndá z vody, tak ten salám je třeba dát do ledové vody a celý ten výrobek potom schladit. Nevím, jestli to stihnu ještě dneska, ale spíš asi bych to nechal na ráno, že bychom ráno udělali prubu. Samozřejmě, kdo jiný než Eliška, to je jasná věc. Pašíka nám vychladla, nechali jsme ji přes noc. Teď je ten důležitý okamžik, kde nám chutná. Takže nezbývá, než naříznout, to uvidíme. No, tak je to vypadá hezky. Loupat to jde taky pěkně. Tak, Eli, hele, takhle ochutnej. Nebo může bez chleba, to je jedno. No to si se moc nekousla teda. Ty se toho bojíš trošku, co? Ne? Tak se bude to dobrá snídaně, jo, nebo svačina. Takže já ochutnám jenom samotnou paštiku. No, krásně játrová. Jak jsme tam dali poměr masa s těma játrama jedna ku jedné, tak prostě paráda. Dokonce i slaný bych řekl, že to je akorát. Takže za mě spokojenost, no. Takže budeme se asi těšit u dalšího videa. Eliška to patiště dojí. A tak se vám daří všem.